Musíme tohle. Mám někoho sundovat z háku a má být safe. U toho, když bude po něm killer, to dostane borrow time. To znamená easy unhook. Když zůstane, tak ho rychle healnu, kdybych ho náhodou, náhodou chtěl a... Když už ho healnu, tak budeme oba dva rychlí jako svině. Jsem debil. Je to blik? Přemýšlel jsem po kom jde, ale... Bude basement, tak vyšitý. Mám. Je, ono hraje na gitáru. Co se mrne. V baráku. Jo, to je ten Ganesh ani hotovej. Že ho nakopal. Má nějaký noverko asi, protože... Jo, to víš, jo. Co říkal vlastně, jo? Pravda. Tohle dělá si frdě a on jde za tebou a pak to otočí na mě, vole. No, kápu. To prostě nesnáším, se prostě zvedáš a on ti to hodí, jako skvělček, kurva. To byl close, to byl hard. Lefnul mě. Jdeme na dběh. Do konce. Všem jsem měl, že nejsem vidět. Snad ne, vole. Hned mě zved, abych nestihla náhodou do palety vlíst, že jo? Mám tři čtvrtě. Tady je hák. No to si jáš. Ty vole. Se mě jde za mnou jako. Děláš si prdel. Nejde sem, no. Mě hodně nemá rád, vole. To jo, ne. Brzy jsem mít zamčený profil. Ty mě vždycky za tím rohem vidí ten chcanec. Já ho tam ražděj. Čili, že bych po tobě hodil tady snowboard teď, vole. Try. Co děláš, ty vole? What the fuck are you doing?
A bajt není úplně easy, no. Už jenom trénuje, už to má. Paži. Jo, no, tak pojď, pojď si zabíhat ještě, pojď. Ale jak budeš mít bladlas, tak to se nepočítá. Nech to! Zkoušel jsi rychleji rush, jo? To bylo dobrý, vole. To bylo dobrý, to bylo dobrý. Nice try. To bylo jako interesantní. Skvěle jsme se zaběhali. Kde jsou všechny geny hotový, vole? V mainu, tady, tamhle. Tady je killer, takže by tady vymluvil gen, tak. Dobrá otočka. Jo, paletka už tu není, koukám. To je kamarád. Vybudovali jsme si jisté pouto. To si chce otočit včas. Ale ta paleta byl můj... moje záchrana. A už se odhákává. Haha, you missed. Chápu, jak jsi to myslel, ale ne. Já to jsem posral. A je dobrý. To je dlouhá skála. Cože, že je tady jenom malá skála, ale je dlouhá. No já vím, vole, nekoukej tak na mě, vole. Prosil bych od dnes k heči, děkuji. Taková ta smradlavá věc, která vole čouhá ze země, je tam poklo. Skvěle jsme se zabijali, skvěle. Dobrý trenažer.